Ahoj lidi, vítám vás u druhého dílu Tranzity, našeho prvního českého videoblogu o transsexualitě od transky pro transky. V první řadě chci poděkovat všem lidem, kteří si pustili naše video a že vás bylo. Naše první video má přes 500 zhlédnutí a na Facebooku máme přesně 130 fanoušků a jsme z toho úplně odvaření. Obrovskou zásluhu na tom, kam se naše video až daleko dostalo, má právě můj tým Tranzita, který je tady za foťáčkem. A jako první si pozvu Natinku. Natálku někteří z vás možná budou znát jako zrzavou holku, protože už jsme si trošku zpropagovali naše blogy navzájem. Pověz nám, co děláš na zrzavý holce. Na zrzavé holce překládám články, které se týkají autismu a Aspergerova syndromu u žen a dívek. Paráda. A co děláš pro Tranzitu? Co děláš pro náš tým? Co děláš pro mě? Propaguju, komunikuju s lidmi, posílám odkazy na naše videa. Posílám pozdravy. A my jsme spolu udělali logo. Trošku logo. Já jsem si ho navrhla, Natália řekla. Ale potom jsi to taky udělala hodně sama. No a ty jsi mi vždycky řekla, že to je hnusný, to nedělej. Ale udělala si tu stránku, si navrhla, akorát ty nám ji nikdo neprogramoval, takže... Barborka to zvládne. To je pech. Ale Barborka to zvládne. No a co bys chtěla do budoucna od Tranzity, abychom dělali? My, co bychom měli dělat? Milion shlédnutí. Ne, to ne, ale určitě přes 1000 fanoušků na Facebooku. Ano, to je taky mimo jiné můj sen. 1000, myslím si, že 1000 tak je ukazatel. My nejsme úplně aktivisti. Ale chtěli bychom si povídat s dalšími známými transsexuály. Pozvat i sem. Zaměřovat se. My se nezaměřujeme totiž pouze na transsexualitu, ale i na přidružené pošahanosti, jako například o OCD. Ne, o neutrál... Zdravím Peťu Choulíka. O neutrálosexualitu. Neutralitu. Binaritu, myslíš? Ano, binaritu, děkuji. Já v tom ještě nejsem úplně moc běhla. Takže, tak jo, já ti děkuju, že ses účastnila. Prosím. A teď se zaměříme na Barborku, která nám měla udělat ty stránky, ale neudělala to. Milé děti, všichni mý milí úchyláčci, tohle je Barborka. Jsem moc ráda, že jsi tady se mnou. Já jsem taky moc ráda. Barborka je náš hlavní programátor, náš kodér. Kodér? Ano, kodér. To je to správné. Ne kodér, ale kodér. Kodérka. Kodérka. A pak jsem samozřejmě nejkrásnější součást týmu. Přirozeně. Jaké máš pohlaví? Pověz nám, Barborko, co děláš ve svém volném čase? Slyšela jsem, že ses účastnila organizace Mezipater. O čem to je? Mezipatra? Mezipatra jsou queer festival filmový. Takže to jsou filmy o buznách? Taky. O transsexuálech? Taky. A kdy bude další festival? Příští rok? V létě? Na podzim? Na podzim? A budete tam zase organizovat? Snad. A co jste tam dělali jako? Takový pomoc. A viděli jste si něco? Ne, to je dobrovolnická činnost. Teď vám představím posledního člena našeho štábu, což je Filip, ale nejdřív si dobíme foťáček. Tak a mým třetím hostem je třetí a zatím poslední člen Tranzity, Filip. Filipe, pověz nám něco o sobě, odkud jsi? Já jsem z Moskvy. Dobře. Vyhnala tě politická situace? Ano. I celou vaši rodinu? Bohužel. I úplně celou vaši rodinu? I z psy. Můj táta zůstal totiž v Rusku. Zůstal. Pod zemi. Kolik ti bylo, když tvýho tátu dali pod zem? 2 roky. Tak jo. A tady jste se poznali teda s Barborkou? Ano. No. Na přednášce. Jo? O transsexuálech. A na který přednášce? Kde? Pod proudem. Jo. Počátky našeho vztahu byly pomalé, protože půl roku jsme se nebavili vůbec. Skutku pomalíska. No, dobře. A řekni, co děláš pro Tranzitu teď? Natáčím. Natáčí. Ale v tuhle chvíli ne. Ale teď... Ještě nám řekni, co jste teda dělal v rámci nějakého aktivismu, kromě Mezipater, které jste teda organizovali s Barborkou, ještě něčeho ses tak účastnil? Jednou jsem jel do Srbska, to jsem se rozhodl na poslední chvíli. A jel jsem tam na 2 dny, na 3
pomáhat s oblečením. A teď ještě poprosím děvčata, aby se vrátila a řekla nám moudro na závěr, kameru předáme Filovi a rozloučíme se s vámi. Vlastně u autismu je hrozně často to, že lidi prostě, kteří mají nějakou poruchu autistického spektra, se často cítějí být nebinární a nebo mají jiný problém se svou pohlavní identitou. Já jsem na to chtěla plynule navázat, že kdybyste náhodou přišli na to, že nejste ani autisti, ani transky, ale že máte vybitý telefon, tak, že mráz nabíjí baterie. Děda nás nabíjí baterie. A na to může plynule navázat taky. Kdo by je miluje? Já vám děkuji, že jste to vydrželi až do konce. Dnešní díl byl takový velmi odlehčovací. Odebírejte, lajkujte nás na Facebooku, mějte se hezky, milujte se. Další díl, tentokrát serióznější, pravděpodobně o coming outu, natočíme tak za 2 týdny. Tak se mějte hezky, milujte se a množte se a do té doby, já už to vlastně neříkám. Mějte se hezky. do toho. Jo, dobře. I Indové jsou lidi. I Indové jsou lidi, trošku. No a Zdravíme tvého tátu. zdravíme mého tátu, můj tátu taky je i. Pozdravujte jinýho. Chtěli bychom stát knížku? Jo, to bych chtěla. Vkladní. Diplomku? Knížku. Nevím. O mě. To by se ti líbilo, viď? Mojí biografie a vyrběte naši obrázky. Tak jo, tam budou jenom obrázky a málo. Bylo to o takzvané transsexuální obalovárky. A já je napíšu. Takže dnešní díl byl takový odlehčovací. Počkejte. Dyspraxie. A teď se vrhnu na téma dnešního druhého videa. Téma druhého dnešního, ne vlastně dnešní to první, tak nic. Dnešního druhého videa. Toto je dnešní už druhé video. Prej, tenhle díl nebudu moc střídat.